A nyní dovolte, abych od vás přijal souhlas s uzavřením manželství. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou. Ano. Děkuji vám. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem. Ano. Děkuji vám. Jelikož jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené.